můj kolega, dovol, abych tě... Ty nemáš drogy. Já jsem zvláštníček. Zvláštníček. A ty jsi teda specialce. No, já. Tak to přišně. Ty jsi malé čerťátko. Jo, a budeš v televizi, no. Vidím. Čertí televizi. My jsme po celém světě rozeseti. Jo, teda. Vysáte jenom na Mikuláše. Ne, po celém světě pořád. Anděl další, samý anděl. Kde máš svatozář, andělí? No to jo, máš. Něco tam bude, No a co? A kde je Eliško, sestrou? Já to. Protože nevíš. Protože ne. O sestře máš věr všechno, Aničko. Asi je pokojíčku. Já mám jen spinka. Vidím, že ho neprobudil ani čertí řev. To je krásné, miminko. Asi jo, nestačili to víc připálit. Už jdou a ladí trumpety. Ano, už jsou tady. Anděl, Mikuláš taky, Mikuláš. My nezdravíme. Vláč je schovaný. Jo, tady je školka celá. Počkej, všichni jsou zlobivní. Ukláže berlou a tře se berlou, zjišťuje, jak to vypadá. Ukláž to zjišťuje. S tím uděláme. Já bych to vzal opořadně. Opořadně? Nejde dobrovolně první. No, pojďte hrdinové. Anděl, s obavou si hýbá. Tak pak půjdeš sama. A hvězda na to svítí. Tak, Aničko, přiznáš se nám? Tak pust. Anička jde první. Všechno tady mám, ne, že na něco zapomeneš. Anička jde první. Byla jsem na Elišku strašně zlá. Ježiši. A na tatínka, na tatínka. Někdy jsem neposlechla mamku. No teda, mamka. A jsou věci. A dál? Jak to máš s pořádkem? Vidíš, tak všechny dobře. Uklízíš po sobě? Ne. Jak je to možný? Víš, že on tě to v tom pekle naučí? Moc dobře. Kdyby vám to tam vypucovala, může si ho jí vzít? To bude nekonečná práce. No, takže na týden to nebude. Takže co? Bude to dobrý? Opravdu? Protože my jsme tady byli minulý rok a já nevím, jestli se to lepší. Jo, lepší, to bylo víc minulý rok určitě. Ty se pořád za všechny přimlouváš. No, ale abych ti nekřivdil, mám tady, že jsi snaživá a že hezky kreslíš, je to pravda? Takže jenom zapracuješ na to, co ti nejde a příští rok už tady nic nebude. Ano, nebo jenom třeba jedna věc. Ano? Dobře, koukni. Máš nějakou básničku? Všechno ví. Mikuláš, přišel čertem na guláš. Mikuláš, přinesl nám zimní čas.
Když Mikuláš naděluje, čertí kolem poskakuje. Mik, Miku, Mik, Miku, Mikuláš přinesl nám zimní čas. Super, krásně. Jsou spokojení, to je důležité. Eliško, přiznáš se? Eliška. Eliška je druhá pořadí, pozor, Eliška. Já jsem byla na maminku zlá a neuklízela jsem si hračky. Teda. A to se jim takový přiznal. A byla jsi jenom na maminku zlá nebo ještě na někoho jiného? Na tatínka a na paničku. Takže už to bude příští rok lepší a na pořád lepší. Slíbíš nám to? A taky bych tě chtěl pochválit, že hezky zpíváš a píšeš, je to pravda? Takže ať ti takhle daří dál, aby to bylo jenom dobrý. Ano? Tak, zkusíme. Nepřekne se hůl? Nepřekne se. Tak už jsou čistý? Tak, tak ještě nějakou básničku nebo písničku? Taky mik, mik. Mik, miku, mik, miku, Mikuláš přišel s čertem na koláč. Mik, miku, mik, miku, Mikuláš přinesl nám zimní čas. Když Mikuláš naděluje, čertí za ním poskakuje. Mik, miku, mik, miku, Mikuláš přinesl nám zimní čas. Krásný. No, teda. Super. Moc fajn. Tak, další tady máme Emičku, Kristýnku. Ani vy teda nebudete. Ani vy teda nebudete. No, neboj se. Ano, ano. Pokud se přiznáte, tak vás sebou nechci. Tak se snažte. Ty jsi Emička? Tak, začneš? Uklízela jsem v pokojíčku. Já bych nejdřív chtěla slyšet ty hříchy. A ty jsi říkala uklízela nebo neuklízela? Uklízela. A teďka teda co je špatně? Protože se třepe, něco tam bude. Bero se třepalo. Kaž zuby. Pořádně. No, pořádně, pořádně. Vycen zuby. No. Takže co? Já jsem si je čistila. Opravdu? Protože já tady mám, že si je moc nechceš čistit. Až tak. A za chvíli s tím dopadneš jak čert. Ten má strašné zuby. Strašné. Bude spolu kousat uhlí. Se přiznáš. A taky tady mám, že se ti nechce učit. Je to pravda? A potom, že máš nějaký problém se čtením. Co to znamená, jaký problém máš? Vysvětlíš mi to? Ti něco nejde, nebo se ti to nechce číst? Chce se mi to číst, ale já přemýšlím ve škole. A to přemýšlení ti jako zdržuje od toho čtení. Tak na tom zkusí zapracovat, abys u toho čtení méně přemýšlela. Dobře. A pak tady mám, že se jí nechce uklízet. Ne, že si ten pokoj uklízí. Jezuska. Já jsem si to myslel, že to bude takhle. Jsem se řekla určitě jenom, že jo? Ne, já jsem se ptal dvakrát. Ona dneska si uklidila. Jo, dneska. Dobře. Vždycky to je zrovna. Nepozdě. Takže co, už to bude lepší příští rok? Určitě. A taky bych tě chtěl pochválit, že nadšeně tančí a baletíš, ráda vystupuješ. Je to tak? Je starostlivá o svou sestřičku a je velmi komunikativní. To se mi teda úplně nezdalo teďka. No, ale ona si vyblažená, že? Tak. Ha, dobrý, super. Tak, Kristýnko, je básničku. Písničku nebo básničku?
Rečata se rozněvala na zelenou papriku, dvoj se vede bez milosti na syčím cimrandlíku. A Petř pálí ze vší kráží a srendík otřásal, na kusy je rozsekaná liberecká klobása. Bejce kráčí odhodlaně proti dvěma cibulí, jenže já mám místo zbraně, už mám žilci a uším. A Petř pálí ze vší kráží a srendík otřásal, na kusy je rozsekaná liberecká klobása. No, tak tebe nechci. No. Ale ta by ti třeba pořád bývala o klobásu. A to já právě nechci. Tak, Kristýnko? Kristýnko. Neboj se. Neboj, dneska si uklízela. A i když ti řeknu, že si tě nechci vzít do pekla, půjde za náma blíž? Já si tě nehodnesu, pokud přijdeš blíž. Pojď to zkusit. Tak počkej, tak. Aspoň jestli nám to odsouhlasí to, co tady mám. Kristy, prej často pláčeš, je to pravda? Provokuješ sestřičku? A ty maluješ po nábytku? Je to pravda? A ukážeš nám kde, po kterém nábytku? Všude, že? Všude. To by vám tam mohla uhlím vymalovat ty zdi? Takže co, Kristy? Už nebudeš malovat po nábytku? Protože jinak ti dáme do ruky uhlí, čertě vezne do toho pekla a budeš tam malovat pořád, tam můžeš všude malovat. Jo, takže už nebudeš? Dobře. Nebude, no jo. Chtěla bych tě taky pochválit, že vždycky poděkuješ, jsi mazlivá a samostatná, ráda pomáháš mamince a ráda tančíš, baletíš a ráda vystupuješ. Je to pravda? Tak, super. A zaspíváš nám něco? Co bude? Prší, prší. Prší, prší. Tak ty vej. Já ti pomůžu. Ty to zapomněla. Prší, prší. A musíš ty bát ty kiky. Prší, prší, jen se leje. Takže nic. Tak aspoň vyzkoušíme, když to odsouhlasila. Dívej. Jo, Bela se lehne. Dobrý. Super. Tak. Tu si taky nevezmu. Tu si taky nevezmeš. Máš smůlu. Jak ti říkají? Mila. Mila, když na tebe někdo, tak třeba Miluško? Ne, ne. Milo? Mili, Mili, Mili. Tak, Mili, přiznáš se nám? Zlobím se na sestřičku. A proč se zlobíš na sestřičku? Protože mě otravuje. Aha. No. No, tak zkusíme pokračovat dál. Stoleček. No, kouzím se stoleček. A ještě tady mám, ještě tady něco mám. Další nepořádně. Často fňukáš, je to pravda, a proč? Jenom tak? To má nějaký důvod, takže jenom tak. A taky tady mám, že jsi někdy tvrdohlavá a dokonce drzá na rodiče. Víš, kdo je drzý? Čert. Takhle. A oni mají rádi drzé děti a ještě holky k tomu pekle. Takže co, bude to lepší? A ofňukaný. Ofňukaný k tomu. Pak bych tě chtěl pochválit, že jsi šikovná ve škole, pomáháš mamince, jsi samostatná a dokonce pomáháš přípravou jídla. Je to tak? A zaspíváš nám nějakou písničku nebo básničku? Tak, můžeš. My se čerta nebojíme, protože my nezlobíme. Zlobíme jen trošinku, tatínka a maminku. Krásně. No, teda. Dobrý. Dobrý, tak. Tam to se nějak moc hýně. No. To je nějaký podezřel. Ta by se vám tam taky líbila v tom pekle. Tak co? Přiznáš se nám? Tak říkej. Zlobí.
Zlobila jsem na bylinku. A co dál? A dneska se mi zbořilo domeček, protože mě nechtěla pustit do domečku. A ještě něco jiného, já tady toho ještě pár mám. Ukaž nám palce. Ještě si co sám pes. No. Ukaž nám je, ukaž nám je. Palce. Ne, ty za dva. Jo, ty za prsty. Aha. Aha, ukaž, jak je budeš mít, ukaž je. Když je ukázat, no. Ty ještě jsou teda nacucané těma slinama. No. Budeš mít za chvíli takhle velké, mnohem větší a všichni to uvidí. A upadnou ti nechty. Mm-hmm, ona se vůbec nezlepšila, to už jsme jí totiž říkali minulý rok. Takže to asi tři předtím, Mikuláši. To už si nepamatuju, kolik jich bylo, ale nezlepšilo se to, takže příští rok už nebudeš. A to je furt samé, příště, příště, příště. Co kdybych si ji vzal dneska? Dobře. Tak jestli tam na ní máš něco dobrýho, tak uvidíme. Nemám, nemám, podívej, tady má, kolik máš roku? To je kolik? 4. Mhm, a podívej, to vy máte rádi. Já teda úplně neumím číst, ale co je tady? Ne, dívej, S, P, R, O, S, T, A. Používá prosté slova. Je to pravda? Mhm. Už ve 4 letech? Mhm. To snad není pravda. No, to je. Takže to už taky nebudeš říkat? Radši se ani nebudu ptát, co vykládáš zase, no, prostě. To já vůbec nemůžu slyšet ani, to ani ne, ne, vůbec. Takže už ne? Dobře. Potom bych tě chtěl pochválit, že se už sama hezky oblékáš, pomáháš rodičům nebo mladší sestřičce a ve školce tě paní učitelky moc chválí, to my taky všechno slyšíme. Takže chceme teď nějakou básničku nebo písničku. Jinko, pomůžete? Se čertami bojíme, protože my nezlobíme, zlobíme jen trošičku, tatínka a maminku. Krásně. Co na to bude? Něco tam je. To budou asi ty sprosté slova, ale je to úplně malinko. Já to tady tak přečtu pro všechny, abyste všichni věděli, že by si mohla začít uklízet víc hračky a že by taky neměla malovat po zemi, po nábytku a malovat jenom na papír. Takže vy všichni máte za úkol, že na to dohlídnete. Ano? Hlavně holky malé. Ano? Jo? A chtěl bych ji taky pochválit, že ráda pomáhá, moc pěkně se stará o svoje hračky a už chodí krásně na záchod a vůbec se nepočurává. Tak. Anděli, máš pro ně něco? Mám, mám, já jsem to nechal. Fuj, takhle malá už se nepočuráš. Ježiši. To je rozsáhodně. No to je teda daru. Myslím, že bychom jim tady mohli nechat a oni se o to určitě podělí, že? Já myslím, že určitě. Ne, podělí. Podělí, to by si nechal nezlušet, kdyby se to nechal. A kdo si nečistil ty zuby? Kdo to byl? Aha, no, tam je Gorda. To je daru, to je daru. Takže po sladkým, víš co? Pořádně. Co, co se po sladkým musí? Ten řaděste. Šatrý. Pápa! Ahoj, ahoj! A jsou pryč. To je ožila jsi najednou. Dívejme se na to. Tady, tady ještě na té. Na mléně tam, co si nechal Mikuláš, dívej. No. Honem, řekni jim to, holkám. Každý jeden. Podívej, na mléně nechal Mikuláš, každý jeden má. Eli, pojď si vzít to. To je to. Mami, koukej, co tam nechali. Jo, ty to poznala. Těžko říct. A to máš jen další. No jo. No teda, ty to poznáš, tak to je úžasný. Ale já nevím, co to je.
To, zvíkačky, ne? Ne. Tady, Mikuláš ještě. Je, já mám taky od Mikuláš, ne, to je ode Minky, no, teda, to je krásný. A ten šivnutí. To je od moře, ne, náhra. To je sladký. Tak to radši nejes, aby ty zoubky zůstaly zdravý. Díky, to máš to, každý den kukinko, vidíš, ty máš čísilka, najdeš si. Díky. Emulino, tady by tě nechal ten Mikuláš ještě, zemléna. A já mám to. To je krása. No, to je zemléna. To asi budeš muset nožem nebo tím nůžkama. Tam jsou boty, no, to jsou boty. Do roboty. No, čert je spokojený, čert je šťastný. Zůstalo mu to, jak si přesto. Zůstalo ti to. Co to je? Jezus Mar. Jo. No tak, to je úžasný. To je famózy. Ty normálně to bylo za oknem, Eli, představ si, to bylo za oknem. No, taková punčocha. Za tím pátým. Já jsem nevzal ty. Čerte, za pátým, ty nevíš, který to je. Jak se ti to líbilo? No, úžasný. Že? No. Letos to bylo zvlášť teda. Takový řekl bych dobrodružný. Že, Fabi? Ano, jak říkám, dědečku. Já jsem se babi bál. Musím ti říct, že jsem se bál. Tak jsem se ještě nikdy nebál. Asi máš proč. Asi mám proč. Ano, správně. Uvidíš, jak ti to babi sluší, když se smějí. Papa. Papa. Tak to je náš Havíř. Dívej zase. Umouněný Havíř. Chcete někdo... Ty díš, že ten Mikuláš byl hodnej, ne? A to ses nemusela stíjet, že Eli? Že se nemusela stíjet? Rozkočili. Kiki, proč jsi ty dělal? Protože. A ty ses nebála ani nestyděla, že jo? No, trošičku z, asi. A jenom krapítek. Že? Krapítek, ano. Jo. Krapítek, ano. Ale to ne, já nemám rád, to mě nedělají. To jo, a proč to děláš? Co to je za blbost? Anděl. Anděl si tam něco louská. Lousky, lousky. Niky. Ahoj. Ty jsi tak pěkně spinkala, jo. Ty jsi zaspala Anděla. Mikuláše, všecko zaspala. No. Oni tady byli. Mikuláš, Anděl i čert. Ty jsi to všecko zaspala. Nebo on by si chtěl, aby to byl... A příští rok zase přijde, jo? Těšíš se? Těšíš se, že jo? Já si myslím, že jo. Tak papa. Už. Tak ne, tak... Ahoj, babi. Ahoj. Hodili tady. Tady, koukám. Tak Mikuláš se letos vydařil. Teda, bylo to dobrodružo, bál jsem se. Jo? Srdce mi bylo na poplach. Jo, já bych řekla, že už toho bání bylo dost. Jo, ahoj. Tak s pánem, papa.